nějaký podvodní. Wakanda. Pozor jo, může to říct, ten máš ne čárový kód, ale QR kód. Že jsou tam dva typy. Když to vezme QR kód, tak bude neplatná, když to vezme čárový kód, bude doplatný. Moment, boj. Despo, i Praze. Praze. No, teď je ten super moment, když to stojí fronta od Rowe. To je můj? Já jsem Faker. Faker chce ten pot, teď to odsypá. No ale kde jste, jo? Ježišmarja. Já už nemám. Lepím a běžím. Můžu na to samo? No jasně. Jasně, vložíme frontu. Je tam ten QR kód, on se tam nesmí načítat. Tak je u toho. Jo, ale to, že je to čarový. No, jenom čarový, ten QR kód je k něčemu jinému. Ten QR kód si klidně zaklíte palce nebo něčím. Přesně tak. Je jenom tvojí. Jo, ty čtešky to klidně dávajte kousek dál, ono když je to až úplně u ní, tak... Jo, a vidíte, že zatímco jde, skenuje a hnedka pochopí, kdy má jít dál, tak další už si může vlastně vytrhávat tu vstupenku a už si může opusek dál odebírat.